Sponzorem pořadu je společnost Palt SRO, která se zabývá vývozem osvětlovacího skla a současně je dovozcem exkluzivních svítidel ze Skandinávie, zejména značky Nordlux. Hezký den. Máme za sebou první měsíc roku 2015 a je tedy na čase se za ním ohlédnout. Událostí měsíce byl bezpochyby maturitní ples. Konal se v pátek 9. ledna a jednalo se o ples 3/4B a Oktávy, který zároveň odstartoval plesovou sezónu. Po úvodním předtančení se na taneční parket dostala 4B, která svůj nástup pojala jako předávání cen Zlatá špička. Této ankety se zúčastnilo hned několik filmů, s velkým náskokem však vyhrál film režisérky Pavly Špičkové Utrpení mladého studenta. Ukázky všech nominovaných filmů společně s tím vítězním naleznete na webu školní televize. Stejně tak tam naleznete i maturitní video Oktávy. Ta ve svém videu ukradla maturitní otázky, což šla následně i oslavit, avšak co se jí už příliš nepovedlo, byl začátek plesu, který prošvihla. Více však už přímo v jejich videu. Poté přišlo na řadu šerpování, které svým proslovem zahájil pan ředitel Jaroslav Šťastný. Dobrý večer, milí maturanti, vážení rodiče a stejně tak milí hosté a především naši bývalí absolventi, kteří jste se přišli podívat na tenhle maturitní ples. Je mou velkou povinností zahájit tuhletu celovečerní, možná celonoční zábavu a věřím, že se budete dnes výborně bavit. Chtěl bych jen budoucím maturantům připomenout, že dnes dostanete přes ramena šerpu, maturitní šerpu, ještě neznamená, že dostáváte maturitu. Je to pro vás jen takové upozornění, že nyní nastává takové to nejdůležitější období přípravy na maturitu. Já věřím, že stejně tak jako dnes vám budu moci popřát vše nejlepší a hodně štěstí také při předávání maturitního vysvědčení. Byl bych rád, abyste si dnešní večer krásně užili, přeji vám příjemnou zábavu a dobře se bavte. Dále vám nabízíme rozhovor Vojty Bujárka s jedním z maturantů. Tak já tady mám jednoho z maturantů, Honzu Nemla. Honzo, ty letos skončíš. Jak vnímáš 4 roky, který jsi strávil na Jergimu? Ahoj Vojto, no byla to velmi zajímavá cesta. U mě ještě zajímavější o to, že vlastně první ročník jsem strávil na jiném gymnáziu, pak jsem přišel sem a byla to vynikající změna. Všechny ty roky jsem si užil po všech stránkách velmi. Ty seš žákem třídy 4B. Řekni, jak jste se jako se třídou připravovali na tento večer? Tak přípravy byly poměrně velké, ale nakonec jde hlavně o improvizaci tady v sále. Ale je to opravdu těžká záležitost takhle připravit dobrý ples, ale my jsme šikovní, chytří lidé, takže to nebyl problém. Ještě mi řekni, ty máš teď před maturitou, která proběhne v květnu. Jak se cítíš před tou maturitou, jaký máš z toho pocity? Tak maturita ještě poměrně daleko pro mě, protože pro mě je důležité hlavně teďka zdárně dokončit poslední pololetí školy, jakožto slabší student se musím snažit hodně, takže ještě uvidíme, jestli to bude závěr, ale tak budu se určitě připravovat a myslím, že to zvládnu a že i celá třída na to má, že to všecko dobře dopadne. Druhý týden v lednu se studenti Quinty a prvních ročníků, vyjma první M, kterou čeká kurz až v únoru, zúčastnili lyžařského výcviku. Část z nich jela s profesory Balatkovou, Gréfovou, Morávkem a Bímem do rakouských Alp ve středisku Schettersfeld nedaleko Lienzu. Po téměř 10-hodinové cestě dorazili 40 studentů do tamního penzionu, kde se ubytovali a seznámili s prostředím.
I přes nedostatek sněhu si lyžování velice užívali, v úterý i ve středu měli nádherné počasí a tak si dopřáli celodenní sjezdování, a to konkrétně po dvou skupinách. Ve čtvrtek využili horšího počasí k návštěvě města Lienz a k návštěvě tamního bazénu, v pátek pak bylo pouze dopolední lyžování v mlze a návrat do České republiky. Lyžařský kurz byl velice vydařený, a to především díky tomu, že se obešel bez závažných zranění. Ve stejném termínu se zbylá část studentů denně vydávala do Bedřichova, kde probíhaly hned dva, respektive tři výcviky. V naprosto senzačních podmínkách studenti denně vyráželi na sjezdovky, snowboard či na běžky, kde v té pokročilejší skupině mohli celkem najet až 80 km. Celý týden se teploty pohybovaly okolo nuly, což v některých případech vyžadovalo mazání klistrů. Teplota však byla ideální a bylo vesměs slunečno. Co bylo cílem kurzu? Tak já si myslím, že cílem kurzu je naučit lyžaře začátečníky základním lyžařským dovednostem. To znamená mazání lyží, nazouvat boty, připnout lyže, sjíždět ze svahu a samozřejmě praktická dovednost zastavení. A pro pokročilé lyžaře si myslím, že je účelem jenom doladit techniku lyžování. Z mýho pohledu je hodně důležité i ten aspekt, že se děti dají dohromady, utužování kolektivu a další, poznáme krásný naše hory, taky trošku jinak, nejenom z televize nebo z novin, takže na vlastní zkušenost. Již ve středověku byly klobouky vždy odznakem svobodného člověka, atributem společenského postavení nositele a bylo nemyslitelné vyjít na ulici prostovlasí. Ve čtvrtek 15. ledna uspořádala třída 3. L pro celou školu oslavu Mezinárodního dne klobouku. Po promenádě ve velké tělocvičně byly vyhlášeni vítězové. Třídy kvarta a 1. M měly 100% pokrytí hlav, tedy všichni žáci se do školy vypravili v klobouku. Druhé místo obsadila prima s 96% účastí. Ani učitelé nezůstali pozadu, jak ostatně můžete vidět na fotografiích. V pondělí 26. ledna se v Liberci v hale míčových sportů uskutečnilo krajské finále ve florbale středních škol. Chlapci si již po dvou jasných výhrách zajistili postup. V posledním zápase remizovali s obchodní akademií z Jablonce, ale v tomto zápase šlo spíše o to přežít tvrdou hru a nezranit se. Rovněž děvčata měla zajištěn postup po dvou výhrách a stejně jako chlapci v posledním zápase jen remizovali s obchodní akademií z Jablonce. Oba naše týmy postoupily do kvalifikace o republikové finále, které se uskuteční v Liberci 23. února. Nakonec vás zveme ještě na Den otevřených dveří, který se bude konat ve čtvrtek 19. února od 3 do 6 hodin. Kromě představení jednotlivých oborů na vás čeká také prohlídka odborných učeben a doprovodný program tvořený samotnými studenty. Více podrobností naleznete na webu školy www.jergim.cz. Tolik z lednových zpráv Jergim, uvidíme se opět za měsíc. A nezapomeňte dorazit na náš maturiťák. Na viděnou.